Tak jdeme na to, je vydovolenkováno a zase šlapeme do pedálu, zadělaný okno a zrcátka. Perfektní, druhá strana je o něco lepší, no nevím. Takže já zdravím všechny fan, přátelé, nemáme holky a kluci, vítám vás u dalšího Dragvlogu. Dneska máme pondělek, 13. března, jestli se nepletu, doufám, že ne. No a pražský okruh jdeme nakládat do Oseku, ale ne u Rokycan, jak jsem si třeba původně myslel já, ale u Poděbrad. Máme 6 hodin přesně, já tam mám fixní termín nakládky mezi 7 až 7.30 a měl bych tam nakládat formy do Německa. Kam přesně, jak to všechno bude probíhat, to se dozvíte během tohoto trackvlogu, takže sledujte, zdravím všechny členy, moderátory, vás všechny fans, pak když je tady někdo z vás, přátelé, kdo nemáte odběr, budu velice rád, když tak napravíte a připojíte se tak naší geniální komunitě, samozřejmě můžeš tady švihnout i like tady na to video, uděláš mi s tím obrovskou radost. Jinak teda video volenkovanej, protože děti měly jarní prázdniny, tak jsem si s nima zkrátka dal dovolenou. Můžu říct, že byla prospěšná, protože ono, když trošičku jakoby srovnáš ten svůj denní režim, srovnáš ten spánkový deficit, kdy vlastně stáváš každý den jinak, jednou staneš ve 3 ráno, pak stáváš v 6, pak staneš v 5, pak staneš v 2:30, jo, a po každý prostě, není to samozřejmě pro organismus nic dobrýho, ale já se s tím dokážu popasovat, ale, když samozřejmě jsem měl teď tu dovolenou, tak stáváš tak nějak plus minus stejně každý den, plus minus stejně spíš každý den hodin, určitý počet hodin, a jako můžu říct, že pro to tělo je to velice prospěšný. Takže já jsem určitě načerpal nějaký síly, dodělal jsem věci, které jsem nestíhal za takového toho klasického provozu, když to tak řeknu. Takže je to všechno ready, je to všechno bomba. Včera jsem jinak byl pískat 3 zápasy, takže jsem se trošičku zdevastoval, ale už jsem, jak vidíte, ready a už jsem na značkách a táhneme ten kočár k první nakládce. Co tohle bylo za manévr s tou cisternou? No, nevím. Jsme ve velkém Oseku, vpravo fotbalové hřiště. Co tady hrajete? FK Viktoria, velký Osek. Jako typoval bych, že to bude tady tahle, asi člověče vlevo. No, chlapáci na expedici neberou telefon, takže já potřebuju za nima zajít do kukaně. Počkej, tyhle, letěl kamion, takže mě netrefíš. A já jsem to rozplachtoval a teďko mi přišel říct Boris, že mají rozbitou ještěrku, takže musím tam lecovat do haly. Co to bude nakládat řábem, jinak jsem koukal, tyhle, že už tady mám zaspravážený to čelo, tyhle. Tejde nejseš v práci, tyhle. Jinak snad beze škod. Nikdo mi neukazuje. Nevím kam až. To je tmák v prdeli. Takže nakonec bude 6 těch forem. Mělo být 7, ale jedna nebude. Takže bude 6. 2 jsou těžší, 4 jsou lehčí. Celkem to mělo mít 11,5 tuny, ale bude to něco míň. A já jsem ještě přitáhl paletu, protože já mu říkám, ty vole, tam když nebude jeřáb, tak jsme v říti, že jo, jak oni to vyndají. Nebo tady po tu se možná jako dostaneš. Ještě jdem, jo. Když ji dáš takhle, víš co, když ji takhle otočíš. Ale nevím, jestli pod všechny, no. To je otázka. Jak je tady příšerný vedro, tyjo. Na nějakých 32 stupňů, říkal Borec. Budu muset z mikiny do trička jenom. Je to hrozně pomalý, tyjo, tak jak tím jeřábem. On to ještě vozí přes celou halu. Mám tady zatím 2. Ještě 4 scházejí a už máme 8:45, jo. Jsem tady skoro hodinu. Teď jde z třetí. Já to mám vlastně zakurtovaný tak. Pak to ještě stáhnu s paletou a plus ještě bude vždycky jedna kurta takhle, jo. Takže vyflákám všechny kurty, co tu mám. A já s tím jsem počítal, takže. Pojď už.
to naložili, zavřený. Holky tady makaj. Tak, my valíme. Ještě musím nechat trošičku měchy upuštěný kvůli těm vratům tady. Abych jim to... Nebudem víc, že pomalu. Abych jim to tady nesebral. Se to radši zkontroluju. Ono to není vidět tady na videu, ale ono je to tady pak mírně skopečka, takže ta prdel jde nahoru. Jo. Mladá paní, koukáte na mě vražedně, tyjo. Se budu bát? Bude tady chtít nějaký papíry, paní? Mějte se na skle, nechce. No místo 11,6 tun, to má 7 tun. Takže tak. Já jsem akorát teď dělal pauzu na 1/6, kousíček před Bochovem, a dal jsem si tady jídlo, protože jsem měl 3.45 odjeto, máme 15 minut popolední a já tam mám ještě něco přes 2,5 hodiny jízdy, necelých 200 kiláků, jinak já jsem neříkal, kam jedu, jedu do Ferrichtálu, doufám, že to čtu dobře, Němci měliž tak opravě určitě. No a tam by měly být do 16 hodin, takže já to budu mít tak nějak jako kolem tý třetí, že bych tam mohl být, no uvidíme. Jak to všechno pojede, na chviličku skočíme do Varu, jedeme nahoru na Cheb Aš a tam to přeletíme, no. Máme za 10 minut 2 hodiny, akorát jsme kousíček od Hofu, takže A93, cirka za nějakých 15-20 kiláků budeme najíždět na A72, jestli to říkám dobře, a potom po Bundesce 173 dojedeme až do cíle. No, takže předpokládám něco ještě přes hoďku, takže kolem té třetí hodiny bychom tam mohli být, no. Že by to mohla být pohoda. Na těch bundeskách to ale vůbec neutíká. My jsme na té 173, jak jsem říkal. Coburg-Kronach. Ještě to máme přes 40 kiláků. Je to utrpení, o co vám budu povídat. A měli bychom být zde. A tady by to mělo být někde vlevo. Tady to není ono, tohle první. Co tamhle nahoře. Tady nahoře, to je OK. Jo, tak takhle to je. Tady je věc. No a to je hodně zajímavý vjezd, hodně utažený. Ne, že by se sem jako nedalo. Pěkný. Doufám, že mají ještě raty. No tak asi by mohli mít, no takhle. Doufám, že mají ještěra, který unese ty formy. To je docela důležitý. Tady to budete chtít skládat, jo. Nebo oni asi budou vyjíždět rovnou z těch vrat, tady v horci. Jo, tady má ještěrku velkou.
Tak, a jelikož borci to měli jako express, tak se to skládá ještě dneska, no. Tož asi není nic obvyklýho, že? U expressu. Si to objednají express, tak v den naložení chtějí skládat, no. Bylo to tip-top, tyjo, kolik máme. 15.33 v 16 zavíraj. To složí a můžou jít domů. Ideální stav. Tak pojď ty kluku, jeden německý. Stejně tak rychle, jako tady ta vykládka mohla být i nakládka, kdyby jen tam fungovala štěrka. No. Ale tak co už neděláš. Hlavně, že se to naložilo, že to nějak vyšlo a že jsem to stihnul složit. Tyjo. To je pro mě to nejdůležitější. Pak pojedu, protože on už mu to tady pak nevyjde na ten osobák, aby složil ještě tu poslední. Že já mu couvnu ještě do zádu. Tak to zavřu. Tak pojď, pešáku. Tak máme to složený, já jsem musel ještěrkářovi teda vyseknout poklonu a pochvalu zároveň, protože ale byla to taková fakt perfektní práce, fakt jako práce v rukavičkách, jo. Byla to taková ta pohodička, víš co, v klidu, žádný splašený reakce, žádný jakýhle atrakce, nic. Prostě v klidu, ale rychle, jo, a precizně, ty vole, fakt jako dobrá práce, protože ty palety, oni jako docela pracovali, obzvlášť pod těma dvouma těžšíma formama, kde začalo praskat některý prkna, že jo, protože samozřejmě ty palety už něco měly za sebou. Nejednalo se, vole, o nový eurovky, jo, byly to vyloženě jako šity. Některý palety, že bys na ně nedal pomalu ani nějaký plastový výrobky, natož tady ty formy těžký. No, ale dobrý, no, co už naděláš, no. Takže se to podařilo a oni opravdu ve 4 zavírají, což je za minutu, mimo jiné. Takže to vyšlo úplně přesně, ty vole. Borec akorát říkal, že jde domů, no. Takže klobouček, ty vole. No a já jedu teď teda na Kronach zpátky. Po té 303, myslím, nebo co to bylo. Ne, kecám, 303, 173, B173, teda Bundeska, že jo. No a pak 2A72, A93 a Mačáru, že jo, a na Karlově Vary. Nevím, kam dojedu. Pojď mám odjet to vlastně, když jsme u toho. Tyho, 6.56. No a domů to nedotáhnu, no to je jasný. No někam za Vary asi, to zapikolujeme. Tak jeden kopen do vrtule. No a co mám informace? Tak za prvý, šéf je na dovolený. Takže co mám informace od kolegy, tak bych měl zítra nakládat ve Stochově nebo v Lánech, ještě nevím kde, protože ta přeprava ještě není potvrzená. Asi z největší pravděpodobností formy. Tady jako úplně s návěsem, ty vole, já tě nevím, no. Z největší pravděpodobností formy do Lysí nad Labem. Tyva, už si to taky nepamatuju, jako jo, ale myslím, že Lysá nad Labem. Ale říkám, není to ještě potvrzený, takže já se pak mrknu do mailu, každopádně mě to ještě dneska úplně nějak moc zatím teďko aktuálně nezajímá. Budu to řešit, až zastavím nebo až přejedu do Čech. Já jsem rád, že se to takhle povedlo, že to takhle parádně klaplo. A zdar! Borci! Darec! Proč mi salutoval vlastně, ty vole? Nevím. Ale třeba nějaký budoucí kamioňák. Přeju hodně štěstí, mládenci. Ale jako trošičku změna. 16 stupňů tady je. Takže můžu říct, že jsem se v té mikině jako docela spotil. Rozplachtovat, poklidit, zaplachtovat. Ty vole, spotil jsem se, borci. Musíme dodržovat nějaký pitný režim, to je důležitý. A když si vzpomenu a můj závěr dovolený, kdy jsme odjeli s celou rodinou na hory, na jeden den, nebo spíš jako na půl dne, kde byla obrovská sněhová vánice, vichr neskutečnej, -5 nebo -6, takhle nějak,
pocitově asi minus 36. Něco neskutečného. Něco neskutečného. Nemám rád zimu. Opět se mi to potvrdilo, Romane, to byla velká kravina. Jo, jasný, děti si to užili. Tamhle, tohle, to, jasný. Co bych pro ně neudělal, co bych pro ně neobětoval, taky mi to vrátíte. Jo. A bylo to strašný. Pro mě osobně zážitek strašný. Děti si to užili. Manželka váky zmrzla, ale byla statečná, jako dávala to. Líp než já. Ne, že bych to nedával, ale mě to prostě vadí. Jo. Když je takovýhle mraz a tak silně fouká a chumelí, tak prostě vyznavač léta to nemá rád, vole, jako proč bych tam byl. Takže já jsem se jako takticky odebral do restauračního zařízení na kávu a sledoval jsem děti na sjezdovce samozřejmě prosklenýma dveřma z tohoto oblíbeného restauračního zařízení. Takhle bych to řekl úplně přesně. Jo? A bylo to z taktických důvodů, abych prozkoumal techniku. Tam bylo jako nejvhodnější možný místo tady na to. Takže proto to hlavně bylo. Až ta druhořadá věc byla káva. Jo? Takže tak, bychom se to uvedli na pravou míru. Zesílil provoz, ale nic závažného, drží to tady ty světla, nebo doufám, jo, vlastně zatím už to je v pohodě. Aha, takže Kronach, pohodička, nebo aspoň zatím jsem znal, ale není to jako úplně hnusný město, čověče, jestli to je teda město, je to město, asi jo. Jo a jinak, prosím pěkně, 18 stupňů, jo. Lepší načasování parkoviště jsem si nemohl přát, protože máme 4 minuty do pauzy. Potřebuji udělat ještě další 3 čtvrtě hodiny pauzu. 500 metrů. Parádní práce. Ale když máme po 5. hodině, tak doufám, nevím jak je to velký, že tady nějaký flek jenom na krátkou pauzu najdu, ale zase jo. My jsme si dali kávu, já tady možnost si dát kávu. Počkej, to hned uvidíme. Tady je města. Ha! Habakuk! Tak jinak se to tady nabouchalo během té 3/4 hodiny do úplně posledního místa. Tady ještě špekuloval kamioňák, kam to postaví. Přede mnou bylo, tady se ještě vyjdou 2 kamiony a máme hotovo, jo, tady na tom parkovišti. No, on teda není moc velký, obzvlášť teda na německý poměry vůbec ne. To je hodně skromný parkoviště. No, já přemýšlím, kde já to zahodím, tyjo. Takže když si uděláme shot, tak já mám 8 hodin a 18 minut jízdy. Jo, mohl bych dojet. Jak se to bude na tom křížení s tou 27? Jak je tam ta benzina? Tak tam to zkusím fláknout, tam je velký parkoviště a nepředpokládám, že by bylo i v takhle pokročilou hodinu na parkování, že by bylo narvaný. Jsem přesně potřeboval parťáku. Přesně jak jsi tady stál ty, zastavím i já. Sice na prase, ale kde tady chceš, jo? To se nedá jezdělat. Krásná vlajka.
www.klub.cz uloženo. Odjezd, odchod z tančírny. Děkujeme, nashledanou. Malinký přichod, no. Co se dá? My jsme jeli do Deutschlandu, jak jsem parkoval tady naproti, co jsme teď minuli ten plácek. A jinak jako moc to tady není, no. Svítí nám tady fantastický kasino. Kuličkou se tam třese v ruletě, jasný, už to všechno to vidím. Free shop, tyhle, že bych mohl se tady koupit kávu domů. Já jsem na to kupoval vlastně naposled. To nebylo tady. Za 15 minut nám končí 13-hodinový výkon a přetáhneme i 9 jízdu, no, protože ta nám končí za 20 minut. Parádní práce. Ještě jsem si říkal, že bych to mohl zkusit zamáznout před varama na té benzině v tom dělíku, no. A uvidíme, jestli tam bude místo, protože tam se to jako dokáže taky zaplnit. Jinak bych chtěl dojet na to křížení se s tou 27, no. Když to ještě tyhle skoro kilo třeba. To nevím. Tak tady to je plný, to už vidím. Tamhle ta točná. A nic, valíme, no. Ukáž ještě tady odsaď. Tady je takový chudý parking, čověče, no. To už je vyloženě taková nouzovka na konci varu. Ale jo, vidím tady tu a tam, že tady stojí kamiony, no, ale... Že bych o tohle měl zájem. Já vlastně ani nevím, jak to tady vypadá na týhle molce, tyjo. Když už jsme u toho. Počkej, dám se tady stát. Já tady parkovat teda nebudu. Jo, no. Jako solo by se asi zahodil tady před ty stojany, ale otázkou... zůstává, jestli by tě tam nechali, že jo. Tak jako mezi námi, jako by se mohl zaparkovat i tady vlevo, že jo. Jo. Na pumpě, kde jsem dneska obědval. Ale hele, abych vám to udělal zajímavější, ten truck vlog, ne? Tak to prostě dotáhneme do maxima. Pojďme. Ukaž, kolik je tady místa? No jo, počkej. To říkám, no jo a... Rychlá sonda, hup. 1, 2, 3. 3 fleky zhruba, cirka. Tak toto bude o prsa korejské ženy. A chtěl jsem vám to trošičku zdramatizovat. A hovno, kecám. Potřeba jsem jenom watch time trošičku natáhnout. Nechápejte mě, borci, já potřebuji nějaký ty YouTube money taky. A teď zjistím. Oh, tady ta pumpa je úplně v kompletu narvaná. Tady je park, už tady vůbec nikdo není. Můžeme si vybírat. Ne? Dobrý den. Už jdu za vámi. A já to hodím za něj. My to nemáme daleko. Co? Tady za Poláka. Je to tam. No. Tak šlo by to ještě jako držičku upravit. 9.55 jízda. OK, OK. Vyšlo to, no. To se jenom machruje, Romane, vidí, když jako tady je parkoviště jako blázen a kdo by tady teď stál, jako víš co, tady zase jako, že by tohle bylo vytížená pumpa. Sice jsem tady večer nebyl, ale předpokládal jsem, že to tak bude. No a my teda máme 10 jízdu dneska vybouchanou a máme 3/4 hodiny do konce 15-hodinové výkonu, takže můj první den v práci podovolený doplna, ne? Téměř doplna. No, dobře, jo. Takže tak, no. No, každopádně docílíte konečně toho, co po mě vždycky chcete, co mi píšete do komentářů, hlavně do zpráv na Instagramu, že chcete aktuální track vlogy, což samozřejmě při takovém množství videí, který vydávám týdně, není možný úplně, ale OK. Konečně se toho dočkáte. Budete mít čerstvý track vlog, jako je Godhaj v Kauflandu. Takže se na to těš, mrkej na to, nezapomeň tady dát like a samozřejmě odběr. Vůbec se to neboj. Šlehni ho tam, ať se rozrůstáme stále více a více. Děkuju za to velice. No a já jsem ještě nekoukal do mailu, protože vidíte, že jedu pecky non-stop. Takže jsem nekoukal do mailu, nevím, jak to bude zítra, jestli teda platí ta nakládka na Stochově a vykládka někde blízký nad Labem, nebo co a jak. To se dozvíš, jestliže bude sledovat i další video. Takže nezapomeň sledovat a k tomu samozřejmě by bylo ideální, kdyby si ho odebíral, protože ti žádný další video ani stream neuteče. Ideální kombinace.
Díky moc, mějte se krásně, užívejte a těším se u dalšího videa. Čau!